Na blížící se vánoční svátky upozornila prodejní výstava, kterou připravila zahrada Rosea v Rapotíně. Nakupující vítá vůně Františku a vánoční písně. Zahájili jsme 26.11. v pátek a bude trvat do 23.12. do večera, do 17 hodin. Takže v běžné prodejní době od 9 do 17 od pondělka do soboty. Návštěvníky čeká velký výběr adventních věnců a vánoční dekorace. V prvé řadě teda je uvítá náš tradiční betlém v prodejní zahradě v areálu, pěkně osvětlený. Potom tady máme krásné oblouky, je to zdobené světelně. No a v zimní zahradě tam je teda největší výběr vánočních dekorací, adventních věnců, svícnů, drobností, dárkových předmětů a dalších věcí. Okenní truhlíky, vánoční girlandy, hřbitovní výzdobu, jako jsou kytice, žardinky a koše, to vše a nejen to obsahuje vánoční výstava zahrady Rosea. Pokojové květiny, sukulenty, citrusy, ty se velice líbí, zdobené věci jako vánočně samozřejmě, nějaké palmy a další věci. Výstav tohoto typu připravuje Rosea hned několik. V únoru nás čeká výstava ke svatému Valentínu, taky prodejní, potom MDŽ, svátek matek, takže všechno pojmeme ve stejném duchu. Tady jsou větší prostory pro to, aby jsme mohli vystavit víc věcí, takže nejenom prodejní zahrada stánek, ale i zimní zahrada. K vánoční atmosféře v Rapotíně přispějí i další akce, jako adventní koncert v podání dechové hudby Základní umělecké školy Zábřeh, který rozezní útroby kostela Na nebezetí Panny Marie 20. prosince. Nebude také chybět tradiční vánoční program rapotínského kostela v podobě půlnoční mše a dalších.